Dobrý den, vážení diváci. Vítejte u nové série na tomto kanále. Tato série se jmenuje Očima metrobusu a bude o tom, že já a ostatní kolegové se budeme navzájem sebe ptát, jak vidíme aktuálně řešená témata. A já dneska začínám otázkou, jak moji kolegové vidí dopravu na letiště. Jestli by tam jezdili metrem, vlakem, tramvají, nebo třeba po vysuté dráze. Já jsem dlouhou dobu věřil, že nepotřebujeme na letiště nic jiného než autobus, protože ten autobus je poměrně rychlej a je poměrně kapacitní, ale pak jsem zjistil, že ta kapacita fakt nestačí, že je z něj narvaný a že se to bude ještě zvyšovat, takže v tuhle chvíli si myslím, že se má řešit vlak na letiště. Nejlépe tak, aby tím letištěm projížděl až na Kladno, aby to byla jako jedna linka Praha letiště Kladno. A vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli je těžký postavit vlak na Praze 6, tak si myslím, že by pomohlo postavit aspoň tu část mezi Veleslavínem a letištěm jako první. Za mě jednoznačně vlak. Metro bude za prvé moc drahé a za druhé nebude o moc rychlejší než dnešní přestup na 119 na Veleslavíně. Vlak by ovšem neměl zastavovat všude, kde může. Plně by stačilo zastavení v Dejvicích, poté někde u P+R a pak až rovnou na letišti. Metro i vlak jsou dobré nápady. Metro bych možná preferoval, protože má lepší dopravní dostupnost po celé Praze, má víc zastávek a přilétající cestující by se tak lépe dostali, kam potřebují, odlétající zase odtamtud, odkud potřebují, ale s vlakem se také spokojím. Zbývá ještě otázka, co udělat s nočním provozem, kdy samozřejmě v noci by metro nejezdilo, vlak pravděpodobně taky ne, a všichni ostatní cestující by museli využívat noční autobusy. Já bych rád viděl na letišti metro. Sice ji stupidně odklonili k Motolu, ale i tak mi přijde, že bude mít velký potenciál. Protože ač tam bude jezdit vlak, tak spousta z těch vlaků bude končit už na Veleslavíně. A to hlavně kvůli tomu, že Negrillho viadukt nebude mít dostatečnou kapacitu, aby tam ty vlaky mohly jezdit v kratších intervalech. To metro bude mít krátký interval pořád a nehledě na to, že stejně na Veleslavíně budou lidi přestupovat na to metro. Takže ať tam jezdí obojí. Raději bych se na letiště dopravoval vlakem, a to i kdyby stavěl ve všech stanicích. Pokud tam ale začne jezdit metro, moc mi to vadit nebude. Hlavně ať je tam co nejdřív něco jiného než autobus, to je k pláči. Kdyby dopravní podnik postavil metro rovnou až na letiště, nebyl by s tím nikdy žádný problém. Jenomže dopravní podnik to neudělal a teď z toho je obrovská aféra. Já bych tam v aktuální situaci postavil nebo zrekonstruoval novou trať přímo na letiště a pak směrem na Kladno. To je podle mě momentální situaci realizační. Metro už se podle mě nikdy nedostaví a hlavně vlak bude i kapacitněji větší a bude to podle mě i pro ty cestující pohodlnější. Třeba i z hlavního nádraží pro turisty. Nebo i pro ty Brňany. A jak dopravu na letiště vidím já? No tak původně jsem si říkal, že by nejlepší bylo Ačko, ale to má spoustu nevýhod. Za prvé nejede přes žádné z pražských velkých nádraží, tím myslím Hlavní nebo Masarykovo. A má velký závlek přes Petřiny, což by způsobovalo zbytečné zdržení. A když by vedlo přímo z Veleslavína, tak Petřiny by byly strašně oslabené. Další ve hře by teda bylo Bčko. To už na rozdíl od Ačka obsluhuje Náměstí Republiky, neboli teda Masarykovo nádraží. Ale Bčko, než dojede na Zličín, tak obslouží další velkou řadu stanic, takže by to taky trvalo dlouho. Takže poslední, co mě vychází jako nejlepší, je vlak. Ale nesouhlasím s plánem, který jsme vám představovali v adventním kalendáři. Já bych vedl z Hlavního nádraží nějaký přímý tunel třeba do Davic a odtamtud už ten vlak vedl tak, jak jsme vám představili v adventním kalendáři. Tento tunel by zároveň mohl být součástí metra S.